Slibná, ale často ještě netěžená ložiska plynu a ropy v ukrajinské části Černého moře nebo jejich podzemní zásoby na východě země, podle Vitalie Privalova, profesora geologie a doněckého rodáka, jedny z hlavních důvodů ruské invaze. Very extensive battles now are going in the region surrounding Kharkiv, and nearby is located, for example, the biggest Shibelinka deposit. In fact, this Shibelinka deposit is the biggest deposit in Europe of gas. Ve stejné oblasti v posledních letech probíhá intenzivní průzkum dalších, velmi bohatých ložisek. One reason of occupation was just to stop this kind of activities. Na této mapě ukrajinské části Černého moře jsou červeně vyznačená ložiska zemního plynu, zeleně zdroje ropy. Další zvýrazněné oblasti jsou průzkumná pole v hlubších vodách. Pokud by byly skutečně alespoň třeba z 50% potvrzeny vrtným průzkumem, tak věřím, že by pomohly Ukrajině získat teda nezávislost na dovozu zemního plynu. In 2013 the production within the Black Sea sector was around 1.7 billion cubic meters, but according to the forecast in 2015 it must be twice or even triple. After annexation of Crimea, you can see that all these deposits belong to Russian Federation, not officially, of course. Podle ukrajinské vlády přišla země anexí Krymu o 80% černomořských zdrojů ropy a plynu. Společnost Naftagaz, pro kterou profesor Privalov pracoval, se tak soustředila alespoň na průzkum ložisek u Oděsy, případně v hlubších vodách na jihu, poblíž míst, kde už úspěšně těží Rumunsko a Turecko. I tyto lokality jsou ale v ohrožení. If the ports will be occupied, it would be almost impossible to continue prospecting, geological surveys, drilling, production. V jižním sektoru Černého moře jde o zásoby, které v podstatě mají hodnoty někde kolem 500 miliard kubických metrů. A kdybychom to porovnali třeba se spotřebou, kterou má Česká republika, kolem 8 miliard kubíků zemního plynu za rok, tak lze stanovit, že jejich těžba by znamenala nezávislost třeba právě pro Českou republiku na několik desetiletí. A nezávislost zemí Evropské unie na ruských zdrojích, to je něco, čeho se Rusko velmi obává. Martin Tyburec, televize Seznam.